Ahojte zlatička, máme tady nové videjko a slíbila jsem vám, že budeme dělat storytimey a řekla jsem, že i vaše, že bude nová řada. Takže řekla bych, jdeme na to si přečíst nějaké vaše storytimey. Dodám třeba i nějaké moje, tak uvidíme. Všechny storytimey budou anonymní, takže se nemusíte bát, že bych řekla nějak vaše jméno nebo tak, ale prostě jdeme si poslechnout, co jste mi napsali. Tady máme jeden celkem dlouhý storytime a ještě jsem ho nečetla, takže jako moje reakce bude taky první, jo? Můj storytime je docela nadlouho. V 8. třídě jsem furt chyběla, protože mi bylo furt špatně a všichni si akorát mysleli, že simuluju. Hlavně moje máma byla učitelka na škole, kam jsem chodila, takže i moje učitelky si mysleli, že to není pravda. Celá moje rodina mi furt opakovala, že to musím přežít. Jenže mi opravdu každým dnem nebylo vůbec dobře. Cokoliv jsem snědla, tak se mi začala točit hlava. Měla jsem chronické migrény, křeče v břiše a nepřišlo to nikomu normální. Proto si všichni furt mysleli, že jsem hypochondr a že dělám ze všeho drama. Nebylo to jenom z jídla, bylo to i ze stresu. Opravdu jsem nemohla se nadechnout dobře, když jsem byla extrémně ve stresu. Jednoho dne, když jsem řekla mámě, že nepůjdu do té školy, že mi není opět vůbec dobře, tak už byla fakt frustrovaná, že začala na mě řvát. Vůbec nevěděla, co se mnou má dělat. Táta začal taky na mě řvát, že do ty školy musím jít. Jenže já trvala na svým a donutili mě proti vůli jít teda k doktorovi, aby se ukázalo, jestli lžu nebo ne. Tehdy jsem měla za doktora fakt strašného, jo? A nechtěla jsem k němu, ale teda šla jsem. Přišli jsme tam a řekla jsem, co se mi děje poslední půl rok. Akorát si ze mě dělal prdel a říkal, že se musím více hýbat a že to přejde a dával též najevo, že akorát simulují. O 2 dny později, když jsem v té škole opravdu byla, přišla za mnou mamka ve spěchu, že se mnou musí mluvit, že přišly výsledky. Řekla mi, snědla jsi tu svačinu? Doufám, že ne. A já se na ní tak koukám, ještě s kamarádama obklopena kolem sebe a říkám, ne, ještě ne, proč? A ona, tak hlavně nejest ty vločky. Zjistili, že máš až moc vysoké hodnoty v celiakii? Jo, to znamená, že mám intoleranci vůči lepku, například mouka a td. To mě úplně zarazilo a byla jsem úplně v šoku. Aspoň jsem zjistila, proč je mi tak hrozně špatně. Potom, jakmile jsem přišla domů, mamka s taťkou se mi omluvili. Postupem času se mi začali všichni omlouvat, přišli jsme k doktorovi znovu a ten se mi ale ani neomluvil a zjistila jsem, že mám hodnoty vyšší jak přes 100%. Bylo to abnormální, tak jsem musela chodit i ke specialistovi a on mi řekl, že nemusím na šloch, což je taková trubice, která ti projde krkem, aby se podívala do tvých střev. Že mám tak podražené střeva podle těch výsledků a že mám tak vysoké hodnoty, že je to jasné. Bylo to zvláštní, protože jsme netušili, s kam by to mohlo pramenit. U nás nikdo v rodině takové věci nemá, ale zjistili jsme, že je to kvůli stresu. Ježišmarja, ze stresu takové potíže, tak to jsem ještě neslyšela. Že stres má na mě takový vliv, že to dokáže poškodit i fyzicky. Co z toho plyne za ponaučení? Nikdy neřešte věci na poslední chvíli. Ano. Já jsem kvůli tomu byla hodně v prdeli, že si nemůžu dát, co chci. Ono se to nezdá, ale opravdu jsem měla z toho depky. A taky nevystavujte děti velkému stresu, nátlaku a nějak to začít řešit, protože to může vypramenit v to, že mají nemocné střeva. Jako mít nemocné střeva ze stresu, to jsem ještě fakt neslyšela, ale je mi tě fakt jako líto, protože to je určitě nepříjemné, hlavně jako lepek je jako v tolika potravinách. Prostě přestat jíst lepek nebo věci, kde v tom je lepek nebo hlavně mouka, jo, tak myslím, že to musí být strašně jako blbé, jasně, že se cítila blbě, ale jako námahavé prostě, jo, pořád myslet na všechno, když jdeš do restaurace třeba, tak musíš se taky pořád ptát, je v tom lepek, je v tom to. Takže je mi to strašně líto, doufám, že se to třeba dá nějak vyřešit, nebo nějaké léky, nejsem si vůbec jistá, ale jako nemocné střeva to jako fakt nikdo nechce, no. Ale máš pravdu, protože vystavovat děti stresem je strašně špatné a nezodpovědné. Dodám jenom jeden můj storytime, protože já jsem v 5. třídě taky měla ze stresu jednu nemoc. A říká se tomu, jak se tomu říká?
Musela jsem se rychle kouknout, jak se jmenuje ta nemoc, kterou jsem měla. A je to pásový opar. Já jsem v 5. třídě měla pásový opar, ten pochází jakoby, jestli se někdy měli neštovice, tak potom můžete mít jako další pásový opar. To je prostě virus, který jako nosíte v těle, ale on se jakoby nemusí zapnout, nebo jakoby nemusí vybouchnout ve vašem těle, když to tak řeknu, jo. No a já jsem v 5. třídě měla takový stres, takový extrémní stres, že já jsem měla pásový opar, měla jsem prostě jak neštovice, takové pupinky, úplně nepříjemné, strašně to bolelo. Já jsem tady po celém pupku, záda jsem měla celé taky od toho, neměla jsem ležet, ani jako moc sedět a bylo to přímo na Vánoce. Já si pamatuju, já jsem byla ve škole, jsme měli takovou akci a už mi tam bylo tak divně a byla jsem strašně náladová a měla jsem trošku problém s kámoškama, jo. Oni jako na mě byli nějak hnusné, no a měla jsem celkové problémy právě v té 5. třídě jako s holkama, tím pádem jsem byla taková odstrčená, strašně mě to stresovalo. Doma jsme měli taky stres, takže to byl celkový extrém a onemocněla jsem z toho, že jsem měla pásový opar 2 týdny, přímo na Vánoce a mamka z toho byla taky velmi špatná, já jsem z toho taky byla špatná a leželi jsme prostě nemocní doma na Vánoce. Byly to ty nejhorší Vánoce, které jsem v životě zažila a od té doby prostě Vánoce nesnáším. Jo, popravdě, protože nebo tyhle Vánoce se všechno rozpadlo, co se mohlo, takže tak no, jako stres fakt může vyvolat fyzické potíže, nějaké nemoci, takže to fakt není dobré, ale zase jak tomu předejít, že prostě občas ten stres prostě nejde dát pryč. Tak jdeme na další story time. Já byla asi nějak ve 4. třídě. No a mě mamka, že jo, ráno vzbudila do školy. A já jí řekla, že mi není moc dobře. Že se mi celkem motá hlava. No, ona prý to zvládneš. Ono to přejde. Tak šup, nemám moc času. No tak já rychle vstala z postele a šla si vyčistit zuby. No jenže se mi brutálně začala motat hlava. Ale nechtěla jsem to říkat mamce, protože mi nevěřila. To někud znám. No tak já začala mít úplně černo před očima, ale že to jakože vydržím a že to přejde. No najednou jsem úplně omdlela a mamka slyšela ráno. Tak přiběhla do koupelny, jakože co se stalo, no a nejspíš u toho pádu jsem se bohla hlavou o pračku a pak ještě o zem. A sakra, to muselo hodně bolet. Je úplně nepříjemné, když si představuju, když si někdo třeba bokne hlavu nebo někde prostě tady nějaký roh, jo. To musí strašně bolet, no. Pokračuje to. No tak mámka volala babičce, jakože ať přijede. Nějak mě zbudila, no a najednou jsem pozvracela skoro všechno. Asi otřes mozku. Pak jsme rychle šli k doktorce, ale sestřička řekla, že doktorka je na dovolené a že za chvíli přiletí. No tak mi šli domů, ale pak jsem zase začala zvracet a byla v bezvědomí. Tak to už hodně vážné. Tak jsme tam šli znova a doktorka tam už byla. To jako bylo nějak pár hodin mezi sebou nebo jako pár dnů, že jako by přiletěla tak do hodiny. Takže řekla, že mám velký otřes mozku. No, já jsem si myslela, velký otřes mozku. A přijela sanitka. Jo, ještě jsem to u doktorky zevřela. No, pecka. Takže děkuji za trauma. Mám co to nemám za zlý, protože jsem občas dělala, že mi je blbě, i když nebylo. Jo, tak to chápu. Pane bože, tak to musí být hodně nepříjemné. Jako je to úplně normální, že vám není dobře, když prostě máte otřes mozku. Jako ještě dokonce velký otřes mozku, tak to je úplně jasné, prostě není vám dobře. Ale mě třeba úplně nepříjemné, když mě je špatně a třeba mám pocit, že jako budu zvracet a prostě třeba se to stane někde venku, tak to je strašně nepříjemné, jo. Ale doufám, že teďka jsi v pohodě, že tvoje hlavička se dobře uzdravila a že se ti už to znovu nestane, protože to muselo být hodně jako traumatické, jak jsi psala. Jo, děkuji za trauma, no. Děkuji za storytime. Já popravdě jsem otřes mozku nikdy neměla, nebo měla, já jsem měla, myslím, možná lehký, jak jsem si zlomila nos na ledě, nebo narazila, už nevím, a rozbila jsem si tady, jo, obočí jsem měla tady takový kat, krvácela jsem a to si myslím, že měla lehký otřes mozku. My jsme s mamkou jeli do nemocnice, čekali jsme tam už 3 hodiny nebo 4 hodiny, než mi udělali ten rentgen toho nosu, to bylo hrozné. No a potom mi jako bylo dobře, takže velký otřes mozku jsem v životě nezažila, ale tohle muselo být fakt traumatické. Jo, to zvracení, to prostě se asi každému už někde stalo.
jak doma, tak venku, ve škole. Jak víte, můj story time, já jsem krásně se pozracala ve škole, dokonce i aktovky od jiných lidí. Ale to už je dávno. Sedím trošku blbě, když to čtu, co? No, nevím, jestli na to jako i díváte na to video, nebo jestli na to jenom koukáte, tak teďka budu trošku sedět jinak, jo, aby to třeba nevypadalo tak divně. No, každopádně, přecházíme k třetímu story timeu. Tak, když jsem byla asi ve 3. třídě, jezdila jsem do školy autobusem a vždycky jsem si sedala úplně dopředu hned za řidiče. Většina řidičů tehdy otevírala přední dveře, takže se mi odtud dobře vystupovalo. Jednoho dne ale začal jezdit nový řidič, který ty přední dveře neotevíral. Prý se to tak ani dělat nemá. Já jsem to ale neviděla a zase jsem si sedla dopředu, jako vždycky. Když jsme přijeli na naši zastávku, musela jsem dojít dozadu, protože se vystupovalo zadními dveřmi. Zrovna tam bylo hodně lidí a já jsem vystupovala jako poslední. Hned po svém bráchovi. Jenže řidič si mě asi nevšiml a zavřel dveře zrovna ve chvíli, kdy jsem procházela. Normálně mi ty dveře skříply hlavu. Lidi v autobuse začali hned křičet, takže řidič dveře rychle otevřel a naštěstí se mi nic vážného nestalo. Byl to ale strašně nepříjemný zážitek, byla jsem úplně v šoku a vůbec jsem nechápala, jak se to mohlo stát. Od té doby jsem si dávala pozor, kam si v autobuse sedám a kdy vystupuju. Takže skřípnul hlavu prostě autobusovými dveřma. Já nevím, jestli teďka ty autobusy jsou už takové automatické, že jako kdyby se zavřely ty dveře, že by se automaticky jako otevřely, když prostě cítí, že v tom něco je. Že prostě úplně nedají zavřít, protože v Německu třeba, když jsem tam měla nohu nebo ruku, tak oni se nezavřeli, jo. Ještě, že se nic horšího nestalo, protože mít skřípnutou hlavu musí být jako fakt jako hrozná představa, popravdě, hrozná představa. Takže jsem ráda, že jsi v pořádku a věřím, že to bylo určitě trauma, ještě když tam bylo jako dost lidí, ale jako hlavně se nic nestalo, no. A tady zase vidíme, že prostě řidič by měl dávat pozor, nebo aspoň má tam zrcátko, mohl by se kouknout dozadu toho zrcátka a uviděl by, jestli tam prostě ještě někdo je, nebo jestli už všichni vystoupili. Takže to absolutně nechápu, ale tak co se dá dělat prostě. Občas ty lidi nedávají moc pozor. Jako to se mi ještě nestalo. Stalo se mi, že mi spolužák skřípl moje koleno a zlomilo se mi koleno, to bylo ale dveřma ve škole, to jako nebyl nějaký autobusový ten. Takže to se mi ještě nestalo, no a myslím, že hlava musí být strašně nepříjemná. Tak, máme 4. story time a zase sedím blbě. Jakoby nic moc, ale tak třeba. Takže uvidíme. Den před vysvědčením minulý rok jsem šla ke kámošce. Kámoška 1. Trénovat mažoretky, protože jsme měli duo. No a tak jsme chvilku trénovali a pak, protože jsem se pohádala s jinou kamarádkou, kámoška 2, tak jsme si dali s kámoškou jedna pauzu. No a v tu dobu jsem se s kámoškou 2 ani já, ani kámoška 1 nebavili. Jo, takhle. Takže jenom ty a kámoška 1 se bavili a nikdo se s kámoškou 2 nebavili, jo? Dobře, chápu. A já se s kamarádkou 2 nějak přes zprávy usmířila. Takže ty si u ní usmířila se, dobře. No ale kámoška 1 začala asi žádlit, takže místo 5 minut pauzy z toho byla 1 hodiny pauzy. Ona si tam kámoška 1 scrollovala na TikToku a pak šla do svého pokoje a tam začala brečet. Pak za mnou třeba po 30 minutách řekla, ať vypadnu z jejího baraku. Takže se vlastně urazila, protože jsem se usmířila s kamarádkou. A jestli tam jsou chyby, tak sorry. No, tak to taky moc dobře znám, ale jako jak mám říct, prostě když, no, kamarádka nemá, no jak to mám říct, no, jako kamarádka nemá právo říct jiné kamarádce s kým a se může bavit a s kým se nemůže bavit, to je asi jasné, prostě jsme lidské bytosti, máme volnou vůli dělat cokoliv, takže prostě zakazovat to jako absolutně vůbec. Jako já znám takové ty žádlivé kamošky, protože třeba jako oni nikoho jiného nemají a proto se baví třeba jenom s tebou a ani nechce, aby ty se bavila s někým jiným. To chápu, ale nevím, jako vy jste se asi kdysi bavili všechny 3, takže by bylo určitě možné se aj usmířit všechny 3 zase a nejenom jakoby 2. Ale jako nevím, no, zase nevím úplně, jak co se tam stalo, ale jako urazit se kvůli toho, že jste se jako zase začali bavit, tak nevím. Jako je to tvoje rozhodnutí a jestli se jí to nelíbí, tak to je jakoby její chyba.
ale určitě bych jakoby se nepřestal, nebo když se chci usmířit s někým, tak bych se neusmířila, nebo neusmířila, protože mi to jedna kamarádka nedovolí, jo. Takže asi nějak takhle. Zase záleží, co se stalo. Fakt musím říct, jestli ta kámoška udělala tvojí třeba nejlepší kámošce něco úplně špatného, tak zase, nevím, no. To potom zase není asi tak dobré, protože bys měla být na straně svojí nejlepší kámošky, ale nevím, jestli jste nejlepší kámošky nebo ne, takže k tomu úplně nemůžu nic říct. Každopádně znám extrémní případy žádlivosti, že prostě ty kámošky chcou mít ty kámošky fakt jenom pro sebe a prostě úplně uzavírají ty kámošky, že se nemůžu s nikým jiným bavit. To zase úplně ne, to se mi absolutně nelíbí. Každý se může bavit s kým chce. A proto tak no. A dáme ještě jeden storytime pro dnešek. Normálně ráno vstávačka do školy. Mámka už byla v práci. A tak byl doma táta a sestry. Vzala jsem si ty nejmenší boty v podpatkách. Chtěla jsem, aby všichni říkali, wow, pěkný boty. Bylo 1. února, tak jsem teda šla do školy s kámoškou a říkala jsem si, že mi není nějak moc dobře. Bolí mě na spánku a kámoška, to bude dobrý. Nebylo to dobrý. No šli jsme a asi 500 metrů od baraku jsem omdlela. Kámoška ta na mě křičela, co dělám, ať vstanu, nemůžu se válet na zemi. Bylo jí 9 let, nevěděla, co se děje, mě bylo 11. Tak teda pak šel kolem můj taťka a říkal, co se děje. No tak taťka volal mámě, kde mám kartičku pojištěnce. Mamka se dívala, proč to potřebuju a co se děje. No tak jí to řekla a přijela záchranka. Necítila jsem vůbec nohy, když mi táta sundal boty, cítila jsem se už líp. Když mě vzali do nemocnice, tak tam jsem ležela tak 5 hodin a řekli, že mi nic není. Pak se zjistila, že mi praskla v mozku tepna výduť, tak mě transportovali rychlou do Motola a pak byla operace 9 hodin a epileptický záchvat. Cože? Tak to je extrém. Psal se rok 1.2.2016, příští rok to bude 10 let. Vážte si svých rodičů, protože kdyby tam tudy táta neprošel, už tady nejspíš nejsem. Tak to je extrémní storytime. Tak to fakt dobře, že to dobře dopadlo, že se nic horšího nestalo a že tam ten taťka prošel, protože tohle mohlo skončit hodně špatně, ale zase to je fakt jako, já úplně nechápu, jak rychle se může úplně všechno změnit, jako jo. Prostě vy nevíte, že máte třeba nějaký problém v mozku, nebo v těle, nebo že cokoliv se někde něco děje a najednou prostě něco přijde a bum. Taková bomba prostě vybouchne úplně. Takže jakoby jsem moc ráda, že jsi v pořádku, že to dobře dopadlo. Takže naučíme se z toho, že dávajte na sebe pozor a jestli vám fakt není dobře, tak prostě fakt se o to rychle starat, protože jestli budete dlouho čekat, tak se to může zhoršit a pak už třeba může se stát ještě něco horšího, než kdyby se to řešilo dřív, že? Jako já moc z těch storytimeů jakoby o nemocích jako moc nemám, já jsem 2 roky zpátky taky jsem omdlívala, když se točila se mi strašně hlava, já jsem se dívala doprava a taky jsem omdlívala, neměla jsem chodit, bylo mi strašně blbě a to byl jakoby takový můj nejhorší nemoc, kterou jsem jako kdy zažila, že jsem potom i ležela týden nebo 2, teď už nevím, v nemocnici, brali mi mozkomíšní jak se to říká? Mozkomíšní mok? Ne, já nevím. Prostě brali mi tekutiny z mozku. Nebo z páteře, jo. Takže jako já nejsem sestřička, doktorka, takže vůbec nevím. Každopádně jsem měla podezření na roztroušenou sklerózu, která se potom nakonec nepotvrdila, ale taky neopět vyloučila, takže se ještě úplně neví, co je. Musím zaklepat, že mi teďka je dobře. Měla jsem 2krát takový ten záchvat, když se tomu řekne. Jo, je to hrozné. Je to hrozné, takže zdraví je nejdůležitější, takže dávajte fakt pozor na vaše zdraví, když vám cokoliv je, řešte to. Ale mě se nebojte nic říct. Já vidím tolik lidí, že mají prostě strachy k doktorce a třeba něco říct. A co já nechápu nejvíc, prostě holky, co nechodí ke gynekologovi nebo ke gynekoložce. Lidi, je to tak důležité. Hlavně pro nás ženy je to tak důležité, takže já už chodím od svých 14 let, myslím dokonce, pravidelně, co 6 měsíců chodím na kontrolu a je to strašně důležité, protože už mi dokonce praskla cysta, jo? Praskla mi cysta v podbříšku, což byly takové bolesti,
že to ani nejde popsat, že rodím reálně, že rodím dítě, takže fakt se nebojte, choďte na kontroly, je to důležité a vy k tomu asi nám co říct, jo, takže dávajte na sebe pozor. Jo, to bych řekla, že je pro dnešek všechno. Jestli se vám tady tyhle videa budou líbit, můžeme udělat více řad tohoto a třeba dát ještě nějaké jiné storytimey. Doufám, že se vám to video moc líbilo, budu moc ráda, když mi dáte odběr, když mi dáte like a řekla bych, že se uvidíme zase příště. Pa, pa!